Proč tu havěť poklízíš sám, když si mě platíš? Ale Vytuško, naskáčete se tady až, tak proč bych si s tou drobotinou trošku sám nepohrál? Že ti toho kohouta chudáka není líto. Má jenom liliputku. Co pak s ní může mít za radost? Už jsem mu udělal díru v plotě, takže může i jinam. A ona snesla první vajíčko. Takový malinký, čemu to je, máš 10 000 slepic, stáda kráv, husí farmu, stovky telat. A po dvoře se ti hemží jedno kůzle a jeden králík. Už ti ta samota kape na karbit. Proč ty se sakra, chlape, nevoženíš? No, no tak po téhle otázce se mi už stejskalo. Vytuško, nevím, když se vrátím dneska, prosím vás, tak tu hlavěk mi poledne nakrmte a večer zavřete. S Bohem. Klíč ti dám pod kámen. Ahoj, Petře. Co to? Ahoj. Dobrý tro. Dobrý tro, Honziku, prosím tě, zpět nás. Má horečku nebo co? A přitom nemocnej vůbec není. Nekuř v tom krásným autě. Všecko tím kouřem zasmradíš, doma taky porád cigareta za cigaretou. Co ti, Štěpáne? Ale má ti horečku 38,5, jo. Za půl hodiny ho změřím a má 35,4. A druhý den to samý, to už není normální. Je to se mnou, Honziku, zlý, kašlu. Nemáš kouřit. Večer hodinu kašle, ráno hodinu prská, kucká, panebože, kdo to má poslouchat. Nemůžu usnout, vůbec se mi nechce spát. A když má ráno vstávat do práce, tak to vyspal. Snídá, takhle se mu třesou ruce, jo. A počítá, to, co by jiný měl spočítat za půl hodiny. Z toho celý spocený je já taky. Pane Bože, Honzo, prosím tě, zbav hodný funkci. Pořád si křičel, jaký v něm dřímou nevyužitý schopnosti. Ale za mlada si mu tu funkci nedal. No jo, to jsme nebyli tak bohatí, to jsme si ten luxus nemohli dovolit. A Honzo, udělej mě to kvůli. Já jsem myslel, že kvůli penzi by to pro něj bylo dobrý a taky kvůli pocitu, že to v životě někam dotáhl. Pocity. Podívej se, jak dělá výkazy. Nakonec to stejně musím počítat já. No a co ty, Štěpáne? Já chci to, co Jiřina. No tak dobře, no tak ti dáme něco, kde nebudeš mít žádnou zodpovědnost. No to je ono, to je pro mě. A víš, že už je mi docela dobře, už ani doktora nepotřebuju. A kolem žaludku to chvění? Zmizelo. Jo? No najednou se mě ta tíha spadla. Honzo, zastav. Tak zastav. Jiřino. Co je? A mějte se už pro Boha rádi. Ale rytmy se máme. Řediteli všechno klape jako hodinky a to, co neklape, tak to se stejně nikdo nedoví. Dobrý den. Dobrý den. No, prosím vás, zavolejte mi inženýra Trávnička, že na něho čekám. Karle! Prosím. Zavolej vedoucího. Rozumím, provedu. Proč už si nejdete odpočinout? Bez práce bych, milý Honzíčku, asi umřel. Tady je ráno vstávat na autobus. Už jste se navstával dost, ne? No, čím dřív vstanu, tak tím díl žiju. Přijdeš večer slavit? Co? Puděl má 75. narozeniny. Už 75 let. No jo, chlapče, letí to, letí. Tak přijď, bude veselo. Určitě přijdu. Tak s Bohem. S Bohem, nezapomeň. Večer. Putra, musím ti zkazit náladu. Co pak? Potřebuju 1 800 000. Ale, no. Proč pak? Ten chudák počítač mě právě vypočítal, kolik potřebujem, abychom udrželi krok s venkem. No. Dřív mi ale položte na stůl výpočty, za jak dlouho budou ty prachy zpátky. Posledním bodem programu je návrh projektu na naše zdravotní středisko.
Doufám, že jste si to všichni bedlivě prostudovali. Tak to jsem si mohl myslet. Když to nic nevynáší, tak na to ani nekouknete. Když tomu nerozumím, tak proč bych do toho koukal? Ale přece jenom na tu stavbu přispíváme skoro 3 miliony. Tak bych se nad tím zamyslel, ne? Mě například upoutala větička, že středisko má stát na svahu nad městem necelých 7 minut autem z náměstí. To souhlasí. No. A jak budou ty nemocní, co nemají auto, do toho kopce šplhat? Třeba s balovejma kloubama. No, ale snad to nebudeme teď celý měnit, ne? I my budeme jednou staří, nemocní a bezvýznamní a nebudeme se moc bránit. Takže si to středisko probereme příště ještě jednou. Možná, že vás něco napadne. No, pojďte. Tak na zmaru. Na shledanou. Ahoj. Co, druhý řediteli, už můžu zavolat vůz? Jo, do té nemocnice. Ano, hned. A nezapomeň mi to poslat. Přejde si, prosím? Musím mluvit se soudruhem ředitelem. Ale on teď nemá čas, odjíždí pryč. No, ještě neodjíždí. Už na něho čeká vůz. Teprve ho budete volat. Pojďte dál, soudruhu Šimečku. Nějak to stihneme. Prosím, posaďte se. Vy asi víte, soudruhu řediteli, proč jsem tady. Vím. A už jste tu věc nějak rozhodl? Ještě ne, včera mi ji poslali. Já bych vám chtěl říct, že ta vina nebyla zdaleka na mě. Ale vy jste byl vedoucím farmy. Ano, ale to stádo onemocnilo jenom proto, že zootechnik ani veterinář neplnili svoje povinnosti. Ale vy jste zodpovědný i za ně. Ano, jenomže oni... Měl jste podat návrh na jejich odvolání, tak ho vaši nadřízení podali na vás. A vy ho podepíšete? Musel bych mít závažný důvod, abych to neudělal. A vždyť vám ho říkám. Nezlobte se, ale to není důvod. Takže to, že jsem ty lidi neudal, to je důvod k mýmu sesazení. Tak takhle snad spolu nebudeme mluvit. Promiňte, soudruhu řediteli. Ale oni mě tak prosili, aby se to nějak ututlalo. V protokolu oba shodně tvrdí, že vy jste prosili je. To není pravda. Nezlobte se, soudruhu Šimečku, já nejsem vyšetřovatel. Je mi celkem jedno, kdo co komu řekl. Ale není mi jedno, když se kvůli nedbalosti musí nechat vybít celé stádo. A z toho musím vyvodit důsledky, to pochopte. Já to chápu. Naschledanou. Soudruhu řediteli. No, už běžím. Jak je vám? Dobře. Docela dobře. Opravdu? Pomalu se probírám celým svým životem, násobím zlo dobrem a dělím lidi na svý a na cizí. Tak já vám sem jednoho vašeho ještě přidám, aby jich bylo v tomhle pokoji víc. Honziku. Volal jsem na sekretariát a tam mi řekl, že už 3 dny působíte tady. Vidíš, já jsem si vždycky myslel, že mě nic takového nemůže potkat. Prosím tě, dej na sebe pozor, chlapče. Co pak já, ale vy, až se uzdravíte. Až se uzdravím, tak si koupím hulčičku a budu špacírovat po našem kraji a budu se dívat kolem sebe. Už vás vidím za okýnkem auta, jak se myhnete z práce do práce. Vy tak hůlčičku a špacír, jo? Pane, chlapče. Já jsem už skončil.
vás nic nezdolá. No, no, nedá se nic dělat. Konečně budu mít zase čas. Začne jaro a já se v klidu zastavím někde u fialek a budu se koukat, jak rostou. Celých 30 let jsem neměl čas. Nedíval jsem se, nevšiml jsem si, jak pukají lístečky lípy a břízek. Tuhle v noci jsem se ohlídnul a vidím člověče za sebou nepřehledný řady popelníků, plný popela. A slyšel jsem ty rány pěstí do stolu a všechny ty nadávky, kterýma nás častovali. Ale Honza od někud z veliký dálky se ke mně znovu vrátila ta silná touha, s jakou jsme za kratičkou dobu chtěli tenkrát vytvořit to veliký dílo století. A zase jsem slyšel ty nadávky za celých těch 30 let. I to, jak člověku tolik lidí nevěřilo. A potom mě najednou uhodila znovu ta nenávist proti nám, co jsme to všecko stavěli. Hrozně mě zabolelo srdce. To se spraví. Na ty fialky půjdeme spolu. A budeme se ohlížet jenom tak, aby nás srdce nebolelo. Tak, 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 tak. Máš pravdu, Honzíku. A o žence. Ženatí muži prej žijou, no, je to k nevíře. Ale ženatí prej žijou déle než svobodní. Tak se mi, prosím tě, ožeň. Víš, je to vaše vedoucí přání. No je to. Moje poslední rada. Poslední můj úřední příkaz, víš. Tak nashledanou. S Bohem. Honzíku. Pod bráchu. Ahoj. Zdar. Jak se máš? No dobře, a ty? A blbě, člověče. Prachu málo a do důchodu daleko. Jaký máš, Fáro? Proč? No, kdybys potřeboval někdy se řídit, tak zavolej. A vůbec, zastav se někdy na chatě, můžeme pokecat. No čím? Co? No dobře. Tak pozdravuj. No, ty taky pozdravuj. Tak ahoj. Ahoj.
pardon. Myslel jsem, že se tady staví 75. O tom věc nevíme, ale či... Ne, to nic. Hrajte klidně dál. Já vás všude hledám. Ale koukám, jak to ti mladí válej. Dvakrát jsem to s nima zkusil, ale kde pak nešlo to. My jsme s tvým tatínkem měli jiný rytmus. Gratuluju vám a pevný zdraví do dalších let. Děkuju ti, Honzičku, děkuju. Jediný jsi na mě vzpomněl. Jediný. No jo. Koho už zajímá starý dědek? Přichystal jsem doma plnej demižon, rozpustil jsem v kamenným hrnci sádlo, abych z něho mohl vybrat všechny ty domácí klobásky a sedím tam u toho sám a sám a čekám, starý blbec, a nikdo nepřišel. Tak mě to vyhnalo z chalupy ven. Žádnou vděčností na tomhle světě nesmíme počítat, že? Ale co? Oslavíme to spolu. Nezapomněli! Lidi, nezapomněli! Lidi! Já jsem tady! Tady! No, dovolte nám, náš vážený soudruhu první předsedo, abychom vám v den vašich 75. s velkou úctou a obdivem poděkovali za všechno, co jste kdy pro nás udělal. Sakra, chlapi, neřečněte. Honzo, skoč do chalupy pro demižon. Co pak jsem vykonal? Jen co jsem musel. A co jste mi přivezli? Hudba! Dětka, skoč mi pro nástroj. A já si pořád říkal, kam se mi ten pluh ztratil. Honzo, přečti mi, co do té žuly vytesali, ať nemusím probrýlet. Poslední jednoradličkový pluh našeho prvního předsedy JZD, Františka Pudila. Já zahraju všem svým kamarádům, co se mnou šli tou dlouhou cestou života, a nedožili se těch 75 let jako já. A zahraju starýmu Hamrovi za to, že nám dal takovýho syna. A taky zahraju tady tomu svýmu pluhu, že jo? Dobré ráno, soudruhu řediteli. Dobrý. Před chvílí volala Praha, že ještě nedošlo naše vyjádření k projektu RVHP. A teď to máme zrovna na programu. Já jsem zaspal. Jsou tam všichni? Naprosto všichni. Jsme slavili 75. našeho prvního předsedy JZD a rozcházeli jsme se, když začínali zpívat ptáci. Kávu? To ne, ale takhle sklenice studeného mlíka, ta by mi pomohla. Já mi to zařídím. Děkuju.
to dá. Dobrý trop, promiňte, omlouvám se. Nazdar, Honzíku, nazdar. Neomlouvej se, zahájili jsme bez tebe. Výborně. A k čemu jste došli? Došli jsme k tomu, že by taková pořádná fabrika na vajíčka nebyla marná. No, výpočty jsou hotový? Jo. Prosím. No, Kamelko, vy jste poklad, děkuju. Chce ještě někdo mlíko? Já ne. Já bych si teda po té včerejší oslavě dal spíš pivo, ale to vy tady nevedete, že? To ne. A tak nedejte taky mlíko. Taky. Když ho vyrábíme, tak by to měl člověk tak jednou kuchnat. Přišla za vámi paní Šimečková. Kdo? Šimečková, asi kvůli manželovi. No, teď nemám čas. Objednejte ji na někde jindy. Dobře. Tak třikrát, Miko? Jo, bez země. Půl kila jemného tvaroku, jo? Tak prosím, můžeme pokračovat. Tak já tedy na rozdíl od vás si myslím, že jakoukoliv další provozovnu, jako je navrhovaná stavba závodu na vajíčka, nemá cenu zakládat. Proč ne? No, z toho prostého jednoduchého důvodu, že tak malej závod nemá vůbec cenu stavět. Nechce se hnout, že počká. Na jak dlouho to s ní vidíte? Podle toho, jak je odhodlaná, tak nejméně na 3/4 hodiny. No tak to já i to vysvětlím. Pokračujte zatím beze mě. V vašich podmínkách je velikost tak... Marie, dobrý den. Dobrý den. Já jsem Šimečková. Cože? Už 15 let. To není možný. Proč ne? Promiň, já jen, že je to pro mě tak nezvyklé. Nic se nestalo. Já jsem tě přišla poprosit, jestli bys to svoje rozhodnutí nemohl nějak odložit. Já jsem vůbec netušil, že Šimeček je tvůj muž. Nemohl by ses, prosím tě, na to všecko znovu podívat? Znovu podívat? Víš, já nevím, jak dalece si to odvolání zaslouží. To musíš vědět ty sám. Posaď se. Děkuji. Víš, mně se to teď všechno dost špatně říká. Já nemůžu teď mluvit o tvém manželovi. Soudruhu řediteli. Jdu. Víš, já mám strach, že on to neunese. Ty nemáš ponětí, jak ho to trápí. Tak dobře, tak já se na to ještě jednou podívám. Děkuji. Jak se daří mamince? Zemřela. Už je to skoro 5 let. To je mi líto. Vždycky jsem ji hrozně obdivovala. Můj tatínek zemřel taky. Setkal jsem se s ním tenkrát v nemocnici. Mi to říkal. No, tak se měj hezky. Ty taky. Můžu ti zavolat, jak to dopadlo? Jistě. Zavolej zítra, touhle dobou to tady určitě budu. Zbohem. Naschledanou. Obstavíte mi všechny materiály o Šimečkovi. Ale ještě dnes. Ano. Tak se tomu říkáte. Vy už jste nechal udělat projektovou studii té fabriky na vejce? Ne. Tak co je potom tohle? To jsme dostali z RVHP. To je závod, který se bude v rámci spolupráce Rady vzájemné hospodářské pomoci stavět na Ukrajině. A bude produkovat 1 000 000 000 vajec ročně. Ha, 1 000 000 000 vajec, pozdrav vám. To snad ani není možný spotřebovat. No, co pak to se spotřebuje klidně. Taky jsem to neukazoval proto, aby jsme my vajíčka nevyráběli. Ale musíme se zamyslet nad tím, aby jsme do 5 let nepostavili fabriku, která by už dneska byla nemoderní. Všude zavádějí stroje 3. generace a my často neumíme využít na 100% ani těch z generace první. No, ono jde taky o to, jestli ty naše mozky z generace první budou stačit na ty problémy těch generací dalších, víš? Na co stačíme, na to stačíme, no. Snad se za to před těma, co přijdou po nás, nebudeme muset stydět. I když oni už teď nad námi ohrnují ono. Teď my jsme taky ohrnovali. No tak, to je pro dnešek všecko. Fajn. Počkejte na mě, chlapci, pojedeme spolu. Nazdar, buď zdrav.
Naschledanou. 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 Jo, to je ten Šimeček. Ano. Já si ho na chvilku vezmu vedle. Jistě. Kamilko, prosím vás, pojďte ke mně na chvilku. Jak tomu rozumíte? Čemu? On je ženatý nebo rozvedený? No jasně, rozvedený. S Marií Zajíčkovou. S kým jiným? No jo, ale ona za mnou přišla kvůli němu intervenovat. Aha. A přitom už jsou 3 roky od sebe. No právě. No v tom případě je vysvětlení jediný. A to? Že se zase dali dohromady. Myslíte? Jistě. Proč by to jinak dělala? No jo, to je pravda. Keramické závody. Prosím. Kamilko, prosím vás, zavolejte mi keramické závody. Koho tam chcete? Marii Šimečkovou. A kde ona tam dělá? No, to já nevím, to se zeptejte. Jistě. Prosím. Marie Šimečková není v keramických závodech zaměstnaná už 2 roky. A kde dělá? To oni nevědí. No jak to, že to nevědí? No oni to teda vědí, ale ten, co to ví, ten tam právě není. Tak dobře, děkuju. Hledáte něco? Telefonní seznam. Prosím. Děkuji. Šimeček ani Šimečková tam nejsou. Já hledám nikoho jiného. Neříkala ona, že sem zítra zavolá? Ano, myslím, že ano. Proč se ptát? Jenom tak?
Přeju dobré odpoledne. Dobrý. Jak to, že nejste doma, Pětuško? A nemůžu tu být? Snad mě rovnou vyhodíš. A proč bych vás vyhazoval? Jenom se divím. V tuhle dobu býváte doma, chystáte večeři. Komu? Tak to komu? Sobě, dceři, zeťovi. Dobrý den. Dobrý den. Tak už se stěhujou. A co, mám se zbláznit? No já jen, že ona chtěla, abych ti šel říct, abys přišla domů. Neříct, že nepřijdu s Bohem. S Bohem. Pustíš ty, Bětuško? Co pak? Nebyl to váš bývalý muž? A co? Takže byl. Já se zdál nějaký povědomý. Kdy on to tud vlastně odešel, to už je takových 15 let, ne? 21. Jak to, že jste mi ani neřekl, že se vám vrátil? A co pak je na tom za slávu? Roztrhanej, špinavej, bez koruny v kapse. Tak jste ráda, že se vám vrátil, nebo ne? Ráda, nerada. Nejdřív ho musím trochu vykrmit a oblíct. Takhle se nemůže člověk před lidma ukázat. Pardon. Nazdar. Tak když se se mnou nechceš rozloučit, tak mi aspoň řekni, co si můžu vzít sebou. Tak řekneš mi to nebo ne? Vem si, co chceš. Neptáš se mě na jiné věci, tak se mě na tohle neptej taky. Dobře, já si vemu, co budu chtít. Milé Větušky, když už se vám poštěstilo vést svou rozepři v mém domě, tak mohli byste mě laskavě zasvětit do toho, co se stalo. Chci se odstěhovat. Chce se odstěhovat. Kam? Do bytovek. Tři pokoje s balkónem. A přitom tady chalupa jako hroma prázdná. Tady pod borkama, co postavilo družstvo? Jo, ústřední topení, teplá voda a kuchyňská linka. 400 nájemného měsíčně. Nám to nevadí. Vám nevadí vůbec nic. Ani ohledy na druhýho. No, tak aby jsme kvůli těm ohledům nepřišli o vlastní rodinu. Jo, tak v tom vám asi nepomůžu. Nazdar, Bytuško. Pojď sem na chvilku. Proč? Chcete mě přesvědčovat? Ne, to ne, já se tě chci na něco zeptat. Na co? Proč tam vlastně u vás jde? Tobě vadí, že se vrátil otec a nechci s ním bydlet? Ne, vůbec ne. Mě vadí ona. Maminka? To je přece hodná. Víš, jak se pro vás všechny obětovala. No, právě. A co jsme z toho všichni měli? Obětovala se, nevdala se, byla nešťastná, my s ní. Teď se jí muž vrátil, nemá ho ráda a zase se obětuje. No, tak už to někdy v životě chodí. Ale ne v mém životě. Já se obětuji jenom pro toho, kdo se obětuje pro mě. A co z toho máte vy, co jste se obětovali? Jste šťastní? Já si myslím, že ne. Plačte, Bětuško. Slyšel jsi? To jsou dneska mladí lidi. Jdou si za svým. A ani se nestydí říct to nahlas. Co tomu říkáš? Já bych to taky rád říkal nahlas. Kdybych to dovedl.
Co se stalo? Celkem nic, jenom jsem si řekl, že za tobou musím dojít. Stará Bětka mi tam řečí. To by se nedalo nějak uklidnit? To ne, to by se nedalo. Proč by se nedalo, to ne? To nepochopím. To taky nemůžeš pochopit. Proč bych to já nemohl pochopit? No, protože ty se takový situaci vždycky vyhneš. Chceš jako říct, že já se vyhýbám nepříjemným situacím? Ale ne, v práci ne, ale v životě vždycky. Já? Jak jsi na to teď najednou přišel? Já jsem na to nepřišel teď. Mě to napadlo už tenkrát, když si nechal odejít svou první ženu a teď Věru. Prosím tě, proč jsi se o ně neprál? To ti opravdu nestáli za to? Chtěli odejít, tak jsem jim nebránil. O, to se dá taky tak říct. A je to pravda. Ale pravda, prosím tě. Pravdy půl a dovězky. Ta druhá půlka? To je v tobě samotným. To by ses asi musel malinko změnit. To by ti někdo začal mluvit do života a ty by si musel svoje názory korigovat. Přece jsem to nedělal pro sebe. To jistě ne. Podnik a družstvo, ty jsi to měli, že jo? Otázka je, co si na tom vyzíská ty. A nezlob se, jsem do tebe začal učet. Jenomže ty si mě na ten smeč trošku nahrál sám. Víš, že jsem rád, že jsem to udělal. Jo. Dobrý den. Já hledám paní Šimečkovou, je doma? Je. Máme hledat, je tady nějaký pán? Jaký pán? Dobrý den. Pojď dál. Já jsem přišel kvůli tomu, že nebudu zítra v kanceláři, jak jsem slíbil. A tak jsem nevěděl, komu zavolat. Pojď dál. Vítám tě u nás. Děkuju. Honziku, představ se. Jan Šimeček. Já jsem Jan Hamr. Tak a teď běž k sobě. My si musíme o něčem promluvit. Běž, běž. Srdce. Kolik je mu let? 14. Tolik mi bylo, když jsme se přistěhovali do Bernardic. Já vím. Mě taky. Díval jsem se na tu záležitost tvého muže, bývalého. Ano, bývalého. Abych se ti přiznal, hrozně mě to překvapilo. To, že jsem rozvedená? To ani ne, ale že jdeš za něho orodovat, když už spolu nejste. Já jsem nepřišla orodovat. Promiň, to byl špatný výraz. Já jenom nesnesu, aby mu bylo ukřivděno. Ale to nic nemění na tom, že ode mě před několika lety odešel. To je pravda. Vlastně jsem na takové vysvětlení mohl přijít sám, že? Jak to s ním vypadá? Já ještě nevím úplně všechno, ale nic moc slavně.
Já mám u něho vždycky pocit, že on se cítí ublížený, nedoceněný. Přitom sám si myslí, že by stačil na daleko zodpovědnější práci. To si myslí. Takoví lidé jsou pak hrozně smutní a nešťastní. Potřebují někoho, aby je litoval nebo obdivoval. To jsem právě dost nedělala. Já jenže v kuchyni něco píská. Já tam jdu. Zůstaneš u nás na večeři, že? Ne, to ne. Proč ne? Už si jedu? Ano. Takže ne. Ale já... Pospícháš domů? To ne. No tak na mě chvilku počkejte, já to zatím dodělám. Nezlobte se, ale já tam musím jít dodělat jeden chemický pokus, nebo to špatně dopadne. A nemohl bych ten pokus vidět? Klidně, pojďte se mnou. Chemie je děsně těžká. To je, ale krásná. To je fakt, jste chemik? Já ne. Co děláte? Teď právě organizuju jednu takovou výrobu. Je to ředitel? Mhm. Jenže to není žádná práce. Proč myslíš? To vy pořád jenom chodíte na porady a telefonujete a diktujete sekretářkám. A to není práce? Ale je, ale taková ta pořádná to není. Chemie je mnohem lepší a dělat pokusy to je vůbec nejlepší. Já v tom s tebou souhlasím. A někdo musí dělat pokusy a někdo musí zase to, na co vy přijdete, dát do praxe. A to jsme zase my. Takže až já na něco přijdu, tak se dostavím přímo za váma. No. A nebylo by lepší, aby ses dostavil ještě předtím? A proč? No, abych ti vysvětlil, co potřebujeme. Abys nezačal dělat na něčem, o co nikdo nestojí. A kam se mám dostavit? Co kdybys přijel k nám do Bernardic? Já ti ukážu, co všechno takový moderní hospodářství potřebuje. No nejvíš, kde jsou Bernardice? Vím. Tak já tam pojedu. Co bys tam dělal? Já jsem ho tam pozval. Já vás tam zvu oba. Už jsem tam na chalupě úplně sám a děláte mi velkou radost, když za mnou přijedete. Mami, zajedem tam v sobotu, co říkáš? Ale jeli jsme do babičce. Ale u babičky jsme byli už 100krát. A v Bernardicích budeme jenom zdržovat. Já budu jenom rád, když mě budete zdržovat. No tak dobře. My na chvilku přijedeme. Rád bych ti řekl, že se na tou návštěvu velice těším. Já se na ně taky těším. Vítko, všeho nechte. Teď musíme vygruntovat celou chalupu, od střechy až do sklepa. A musíme to stihnout do téhle soboty. A co se stane tuhle sobotu? Přijede návštěva. Nějaká vzácná? Strašně vzácná. A kdo to bude? To vám nemůžu říct. A nebo vlastně můžu. Přijede Marie se svým synem. Marie Zajíčková? No, vlastně Zajíčková. A proč sem přijedou? No, protože jsem je pozval. A ona nemá muže? Už ne. Stejně je to divný, jak nás to táhne k těm našim starým známostem. Já s tím svým dětkem taky. Proč to asi je? Prožili jsme s nima moc věcí a ty věci nás tak nějak svázaly. A nebo nesvázaly a my doufáme, že u nich najdeme to, co jsme nikde jinde nenašli. Kde teda s tím uklidem začneme? Třeba tady, ale dětuško, prosím vás, o té návštěvě nikomu ani muk. To se rozumíš samo sebou, za koho mě máš. Kam s tím jdeš? Honzíkovi hamru potřebuje vylíčit, čeká návštěvu. Koho? Pojď sem, ale nikomu to neříkej. Mařku, Zajíčko! Hej,
Kam pak? Ale za Honzíkem. Přijede mu Marie Zajíčková, tak mu nesu pár kytek. Předsedo, do měsíce se budou brát, jdu pro kolejtinu na pod. A hele. Gordl, víš co je novýho? Do 14 dnů se budou brát. No jo, no fakt. Člověče, Honzo, tady to vypadá jako o národní směně. Já nevím, co se tady všichni tak sešli. Nebo jako když čekáš nevěstu. Nech je, jsou rádi, že ti můžou alespoň takhle něco oplatit. Pamatuješ, jak jsi je obcházel od domu k domu, od čísla k číslu a prosil, aby šli na pole nebo do stáje? A jak tě vyhazovali a dávali se zapírat? Víte, že se mi zdá, že to ani nemohli být ti sami. Ale byli. Samozřejmě, že byli. Žádný jiný tady nemáme. Moc vám děkuju. Nikdy vám to nezapomenu. Buďte tady šťastný. Děkuji. To Víte jistě, že je to tady? Vím to jistě. Dále.